Pavlínka pak zrovna přišla ještě znovu do chatičky, takže... Počkat, takže ona přišla do chatičky. Do chatičky. Takže byl sex. My jsme byli na 4 dovolených nebo po té show, takže my jsme si to fakt jako užili a nahnali ten, jako bych to řekl, takový ten mood dopředu. No a když začala se vysílat show, tak už jsme byli manželé po 10 letech doma. Ahoj, já jsem Šárka a mými dnešními hosty jsou aktuálně nejžádanější pár Česka, Martin Dubovický a Pavla Vaničková. Ahoj Šárko. Ahoj. Ahoj, já jsem moc ráda, že jste si na mě udělali čas, protože předpokládám, že teď jste hodně zaneprázdnění. No, upřímně, podle mě takhle, víc než jsem si myslel, že to vůbec může být. Asi i můžu prozradit, my jsme dnešním dnem, vlastně my jsme se spolu, probudili jsme se a začalo nám jako společný pracovní ráno. Víš, předtím to bylo, že každý si pracoval po svým a dneska ta práce najednou je společná. A upřímně řečeno, vstát jako se svojí přítelkyní do práce ráno je něco, co je jako hodně, jako musel jsem si opět vzpomenout jako na tu show a říct si, Martine, seš dobrý, že jsi to ustál, protože jsme se ráno probudili. Já mohl za špatný obočí, za špatný vlasy, za špatnou rtěnku, za to, že jsem možná se podíval špatným směrem z okna, nevím, prostě úplně za cokoliv. A pak pochopitelně jsem mohl i za to, že můj budík špatně zbudil, takže, nebo pozdě. Ty nebudil vůbec. No. Tady mistr Budík. To je mistr Budík prostě. Celou dobu, celý vztah prostě na starost má Budík on, že stáváme podle jeho budíku. A teď poprvé, kdy nejvíc jsem potřebovala ráno čas, abych se připravila, tak jeho budík zazvoní, on ho vypne a nezbudí mě. Tak protože tahle hrdinka ještě v 4:30 ráno v baru tvrdila, že máme čas. A diví se, že ji nezbudí budíček 7. Ono se mu to kecá, když si nemusí dělat to v obočí, rtěnku. Tak to jen tak jako na úvod, Šárko. Jak se má? Jako, myslím si, že se to odpálili ve velkým stylu, až jsem to nečekala. No hele, vybral se z Moravandu, tak se nediv, že byla ještě v 4:30 ráno v baru. No to je Ale počkej, on tam byl se mnou taky. Ne, to bylo společně, ale já jsem v tom baru tvrdil, hele, Zlato, myslím si, že je trošku čas jít. Ne, tak my jsme totiž pochopitelně, jsme včera měli poprvé tu možnost 10:30 být spolu ven, když vlastně v těch 10:30 se na televizních obrazovkách stalo to, že jsme spolu vyšli jako pár ze show, tak jsme si šli jsme se dát jako naše vítězný pivko. Mělo být jenom jedno. Mělo být jedno, ale když říkáme, že možná půjdeme, tak Pavlínka řekla, a tak zachutnalo. Nedáme ještě jedno, tak jsme zůstali. Ale mě tam nechali otevřeno kvůli nám. Jo. Asi o 3 hodiny díl. Fakt, takže jste měli soukromí. Jo. Tak to je moc hezký. No my jsme hlavně, pro Šárko, my jsme šli hlavně do takového spůdky, kde jsme jako očekávali, že nás ani nikdo jako nepozná, víš, že jsme chtěli si opravdu dát jako to opravdu ten drink, jako ne, že o samotě, ale tak, aby nás nikdo nerušil. A poznali vás tam? No, stejně nás všichni poznali. Ale bylo to moc milý. Mně se to stalo vlastně poprvé, že by někdo přišel pro fotku. Marta už to zná jako docela dost. Ale mně se to stalo poprvé a bylo to hrozně hezký, bylo to milý. Tak... Úplně poprvé? Poprvé, no. Fakt, jo, tak to jsem čekala, protože vím, že jsi hodně oblíbená, že jo, teďkon na sociálních sítích, tak jsem čekala, že když půjdeš někde takhle třeba po městě, já že... Já ji jako nepouštím ven. Jo, držíš ji pod zámkem, jo? Ne, tak ono... Mřetě z ulinky, no. Tak ono, než se ta svíčková uvaří, ono to taky trvá, že jo? No, to je pravda. No, já jsem ráda, že jsem teď mohla aspoň jako jít za tebou třeba. Jo, tak děkuju moc, že jsi to teda umožnil, že jsi nepřišel sám. V pohodě. Ne, takže to bylo poprvé, bylo to moc milý. Jako ty lidi byli všichni milí, takže to bylo hezký. No vidíš, tady si teďkon taky měla faninku, taky se s tebou fotila. A ono to teď bude často, tak si na to hezky zvykej. No. Když se dostaneme úplně na začátek, jo, vidím to, že jsme začali na konci, že jo, ale začneme tak pěkně od začátku, tak se zeptám tebe, protože jsi dáma, tak začnu tebou, Pavlínko. Co tě přimělo k tomu se přihlásit do show Bachelor? Ono to začalo vlastně
jenom jako vtip, taková lehká recese, kdy kamarádi mě začali z ničeho nic, bylo to po loňském finále. Po loňském finále, na který jsme koukali spolu, tak mě začali hecovat, že bych se měla přihlásit. A já jsem vždycky byla jako ten anti-reality show člověk, že jsem jako až možná trošku opovrhovala tím, trošku jsem to jako zlehčovala, ty věci, co se tam dějí. A oni se rozhodli, že buď to pošlu sama, tu přihlášku, anebo to vyplní za mě. A to riziko toho, co by tam napsali, bylo jako velmi, velmi nebezpečný. Takže jsem to udělala sama a říkala jsem si, že aspoň zkusím tu cestu těch castingů, protože jsem opravdu nepočítala s tím, že bych se tam mohla dostat. Fakt mě to nenapadlo. Takže to zkusím a zažiju něco nového aspoň. No a ono, jak to progresovalo, ty castingy, tak mě se tam začalo jako strašně najednou chtít. A chtěla jsem to jako zkusit. Že to je netradiční forma seznámení, že to může být opravdu ta pohádka a pak jsem řekla teda, že do toho jdu. Mě překvapilo u tebe, Martine, že jsi přišel až později. To byla nějaká domluva s bráchou, nebo jak to bylo? No, jasně byla to domluva jako s bráchou, tam šlo hlavně primárně o to, bylo vlastně jako důležité, aby fakt poznali ty holky první míru, potom mě, nebo to mohlo být jako i naopak klidně. Ale, takže nejen, že to byla mezi náma domluva, ale myslím si, že to byla částečně domluva i s produkcí. Jestli si správně pamatuju, že jsme nějak se dohodli na tom, že to takhle bude nejlepší. Za prvé i pro pro nějaký ten wow efekt, to bylo jako hrozně fajn a i bylo důležité to, aby nás navnímali každýho zvlášť, ty holky. Protože myslím si upřímně, že by sama tam byla, některý z vás fakt byli jako na začátku trošku jako mimo z toho a kde jsme tam byli oba najednou. Možná totiž bylo dobře, že už vlastně se nějaký holky jako vyhradili k tomu Mírovi na tom začátku, protože možná by dlouhou dobu jako trvalo zjistit, jako který vám je blíž, no, si myslím. To je pravda. Ale vy jste vlastně to seznámení díky tomu měli poměrně netradiční. Pavlinko, když tam proběhla ta výměna manželů, takzvaně, tak jak se ti na to zpětně koukalo, ještě obzvlášť vlastně v kině, kde jsme měli to promítání? Skvěle. Já tady na to je jeden jako z nejlepších momentů, který jsem si odnesla, nebo zážitku. Já na to vzpomínám hrozně hezky. Jsem fakt, jako já to říkám pořád, ale jsem opravdu jako vděčná, že zrovna já jsem mohla zažít tady takovejhle zážitek, takovejhle šok, protože ty emoce, které mnou jako propluly v ten moment, když vlastně Martin se vrátil potom, nebo přišel vlastně poprvé na vilu s těma růžičkama pro mě a pro Stelu, tak to byly neuvěřitelné emoce, které jako už asi nikdy takovýhle nezažiju. Takže byl to skvělý nápad, takže... No na Pavlínka totiž to mně přijde, že to chce občas aplikovat i dneska, víš, že se nás náhodou prohodí, ale tak to je v pohodě. Lichý dny ty a Lichý dny, sudý dny brácho. Já už mám vytipovaný, kdy má blbej den zrovna v týdnu, tak... No počkej, ale dvojčata jsou docela jako v tomhle synchronní, tak jestli to není i v rámci té nálady. Ne, jo, máš pravdu, že v tomhle jako přijde jeden s blbou náladou a ty víš, že přijde za chvilku i ten druhý. Jo? Je to tak? Je to asi tak, no. Je pravda, máme Však to docela synchronní. a řešíte stejný problémy. Jo. Je to tak, no. No hele, může to případně jistit ta vítězka další, pokud se nějakou Míra vybral a můžete být když tak případně spolu s ní. je to taky možná. Spíš myslím, že Pavlínka totiž ví a tak se částečně připravuje na to, že bude na nás dva sama, že jo? I to se může stát. Budete velká trojka. Švédská. Je to náročný. Martine, jak tobě bylo, když se Pavlínka začala vyptávat na Alinku a ty si musel dělat, že jsi její táta? Já myslím, že to v té televizi bylo jako ukázaný fakt výstižně. No, hodně zkrácený. Takhle zkrácený, já jsem tam jako opravdu tupě koukal ještě o 5 minut díl a v hlavě mi přeskakovaly činely, nevím, opičky, všechno, ale vůbec ne nějaký slova. Ten tlak vlastně byl ve mně tak velký, že já jsem nevěděl vůbec, co je správně. Já jsem jenom věděl, že nechci lhát a nevěděl jsem vlastně, jak z toho vybruslit, protože mě produkce sama říkám, co když si mě někdo zeptá, jestli jsem Martin, nebo co když si mě zeptají na Elinku. Neboj se, na to se nikdo nezeptá, nikdo nepozná, nikdo se tě nebude ptát na dítě. Kdo by se tě ptal na dítě? To první rande. Říkám, no nevím, já bych se klidně zeptal. Když se někdo zeptá, já ti pomůžu. Řekl, hodnej Kuba, čau Kubo.
se na něj podívám a Kuba se radši otočil, když odešel pryč, když se mě Pavlínka zeptala na Alinku, no. Takže cítil jsem se jako zvláštně, nevěděl jsem, jak se to vybrostit, každopádně má výhoda u Pavlínky je, že když mi trvá díl odpověď, tak ráda pomáhá a dopovídá věty, takže naštěstí mě zachránilo to její lehký ADHD, tak vlastně za mě tu větu dořekla, že jsem se na tu roli otce jako nepřipravoval. Že ji prostě přijal. Že jsem ji prostě přijal. Ale mně to přišlo takový jako roztomilý, to bylo hezký a i vtipný. No já když jsem Jako- viděla, že jde jako do úzkých už, že a hlavně jsem si začala jako vyčítat, že jsem se zeptala na takhle jako intimní, citlivou otázku pro někoho, tak říkám, Ježíšmarja, prostě co jsem to tady udělala, já ho z toho musím zachránit, protože jde vidět, že mu je v tom jako velmi nepříjemně, že o tom nechce mluvit, tak jsem prostě to dořekla za něj a šli jsme od toho. Potom následoval surfing, což bylo vlastně vaše první oficiální rande. Pavlínko, když jsi se tam líbala s Martinem, tak nebála se třeba těch reakcí diváků, že si řeknou třeba, že jdeš na to docela z hurta? Nad tímhle já jsem jako předtím a přitom teda jako nepřemýšlela. ale potom samozřejmě, jak už jsem se vrátila na vilu, už nějak jsem jako rekapitulovala celý to randíčko, tak mě napadlo, že si někdo může říct, že to bylo asi moc brzo i vzhledem k tomu, že jsem jako tam víc zdrženlivá spíš, že jako se nějak víc neprojevuju nebo nebalím nějak výrazně pana bachelora, tak určitě mě to napadlo, ale tak v ten moment jsem to tak jako chtěla, cítila, tak bych byla jako hloupá, kdybych od toho utekla. No mně osobně přišlo, Martine, že ty si tam měl už jako de facto vybráno, že tam to mezi váma tak jiskřilo, že mně přišlo, že už jako si tam už tak nějak jako cítil, že to bude ono. Jako je to tak, no. Je to tak, já jsem to jako dost viděl samozřejmě taky. Každopádně pořád jsem si takhle do té hlavy. Ale ono být jako bachelor fakt není jednoduchý. A my jsme byli s bráchou seznámení s tím, že ta role je přesně těžká, hlavně z toho důvodu, že tu příležitost musíš dát fakt každý. A vlastně já byl na jednu stranu šťastný, že to kliklo na první dobrou, na druhou stranu jsem si v hlavě říkal, Martine sakra, kde je ta zodpovědnost toho bachelora, který jako má dodržet ty disy toho bachelora. Takže já to sice jako tak nějak jako věděl, nicméně jsem pořád v hlavě pracoval i s tou myšlenkou, že to nemusí být jako nutně konec, už jako vlastně po prvním, druhém rande. Pojď tu šanci dát jako dál. Tam bylo vidět, že se ty vaše city prohlubují, tak se tím musím zeptat, Pavlí, jak si potom jako vnímala nějakou tu žárlivost a celkově ty ostatní holky, když si třeba potom byla na rande společně s Martinem, že jo, s Terkou, s Martičkou a viděla si, že Marta je hodně průbojná. Já jsem věděla, kde jsem. Moc dobře jsem si byla vědoma toho, že je úplně jedno, jak moc se mi jako Martin líbí, anebo jak se to jako prohlubuje, ale že on je tam od toho, aby se seznamoval se všema. Teď to víš a nemusím to vysvětlovat. A já jsem vlastně byla jako, ne v pohodě, tak to nejseš v pohodě, když už se tam tvoří ty city. Ale když to nevidíš, tak vlastně nemáš nad čím jako se trápit, polemizovat, přemýšlet. Ale když jsi jako na tom skupinovém randíčku, což je prostě vlastně strašně bizarní situace, kterou jako už nechceš potom zažít, mi přijde, tak ty to tam vidíš, slyšíš a jako to je to jediné, co bys chtěla udělat, je buď utíct nebo mu dát facku prostě. Já si pamatuju doteď, jak jsme tam seděli právě společně. A já jenom, když jsem se bavil třeba s Martou nebo s Terkou, tak já jsem z té strany, kde seděla Pavlínka. Já cítil mé šlehy. To bylo jako, hele, to fakt bylo jako tak těžký. Tak mám velký oči, no hele, prostě. To normálně bylo to. Já se normálně díky Pavlínce myslím, že jsem ezoterik, protože já jsem tu její energii cítil, jako to bylo jako hustý. On musí teďka ukázat, že to nebylo jenom jako jednostranný, protože jde vidět, že tam jako propadnul víc, jako tomu mému kouzlu, no. No je pravda, že nějaká ta osudná chvíle přišla na tom glampingu, že jo. Já jsem ty hvězdy třeba nevěděla, že jo, já jsem to viděla až v televizi. Ale musím se zeptat na jednu věc, protože já jsem tam vlastně váhala, že pošlu zpátky do vily tebe.
Kdybych poslala Pavlínku, myslíš si, že by tam byla ještě nějaká změna v podobě, třeba, že by si pozval tu Val nebo Terku? To je velmi dobrá otázka. Je to dobrá otázka, já jsem nad ní přemýšlel taky. Kdyby si vystřídala Pavlínku, tak určitě to neskončí předčasně. To je jako jedna věc. Takže 100% by byly 2 oficiální finále na konci pořadu. A to, jak by to zamíchalo kartama, nedokážu říct, ale 100% věc je, že ten glamping dokázal jako rozmíchat ty karty brutálně. Takže pokud by tam třeba přesně byla i Val, je dost pravděpodobný, že by to finále mohlo být jako hodně zajímavý. Takže ty si tam naznačil, že by tam šla Pavlínka a Val. Ty jsi řekla to Valery, ono je dost možný, že by tam byla i Kristy, protože mně se prostě Kristy, já nevím čím, ale nějak jako na mě jako dejchá dobrým pocitem prostě. Na Pavlínku určitě taky dejchá. Hezkým pocitem. Dejchá. Už ne. To ráda slyšela teď. Ne, já s tímhle jsem naprosto jako v míru, já se sama během těch dílů jsem jako tyhle debaty nějakým způsobem otvírala a nebylo to... Pavlínka vždycky stopla a řekla, vysvětli mi to, proč si to myslí, to si nemůže myslet jen tak. Ne, je pravda... Nepustím to dřív. Je pravda, že u té Kristy mě zajímalo, díky čemu nabrala ten pocit, který nabrala, protože Kristy je chytrá ženská, takže z něčeho to vzít musela. Tak jsem jenom byla zvědavá, z čeho. A já jsem tak vysvětlila, tak protože já jsem se ke Kristy chovala jako hezky a i off camera my jsme spolu jako se bavili, já jsem jí obejmul, že jo, my jsme byli jako v kontaktu prostě. To jsem viděla, no. No, takže já jsem říkal, že to chápu, ten její pocit, že já jsem si jí, jsem to vysvětloval všude, protože v tom střihu to vypadá skoro, že je blázen, rozumíš, jako jo, že jak může mít z tohohle takovýhle pocit, ale ten pocit měla, jako dalo by se říct správně, já jsem jí tu pozornost tomu glampingu taky dal. Já si to pamatuju, že ty jsi si všímal mnohem víc než Pavlínky, že Pavlínka byla najednou v tu chvíli taková nejistá, že si říkala, tyjo, ten si mě vlastně vůbec tady jako nevšímá. Jako pamatuju si, že jsi měla ten pocit, jako že... Ale tak to reálně vypadalo, jako na tvoji obranu, vypadalo to tak. Rozumím, jo? Naprosto rozumím, mě tam neudělá dobře ta hra. Takže já jsem se tam asi na 2-3 hodiny uklidila a vlastně tím zaslouženě získala prostor i ta Kristy, protože... A tak já jsem ten prostor Kristy chtěl dát z toho důvodu, že já jsem věděl, že půjdu pak za Pavlínkou a chci si ještě potvrdit nějaký věci. Takže já jsem si to chtěl jako potvrdit i u té Kristy, kde mě vlastně Kristy bavila taky, jako ženská. A chtěl jsem si mít jako fakt v sobě jako ten čistý štít, jako abych neodešel s tím, že si pak řeknu, hele, buď teda vydrž ještě až do konce toho finále, do konce té show, aby si věděl, že to máš jasno. A takhle já jsem si vlastně to jasno udělal dřív. Takže za mě to bylo jako skvělý. Teď se dostaneme k tomu vašemu finále, které bylo nádherné. Opravdu mě skoro u toho ukápla slza. Bylo to moc krásný. Ale musím se zeptat, nebál ses třeba toho, že to bude na Pavlínku rychlý, že třeba řekne, hele, je to krásný všechno, ale je to na mě moc jako narychlo. Já jsem se, takhle, nebál jsem se toho, že by mě odmítla. Protože to se mi právě potvrdilo na tom glampingu. A ne na tom glampingu, jako ta celá naše cesta jasně ukazovala, že my dva k sobě jako patříme. To, že to bylo to narychlo i pro mě, upřímně. Já jsem s tím taky jako nebyl, jako nechci říct, že smířený. Já jsem to chtěl, já jsem si to vybral, já jsem to zařídil, ale představ si, že jsi jako na glampingu, ty se vyspíš a víš, že dneska show končí. A s tím se jako s těma myšlenkama v té hlavě se srovnáváš fakt jako delší dobu. Bojíš se, jak to dopadne, bojíš se, jak Pavlínka zareaguje. I když jsem věděl, že mě jako chce, tak ale ty reakce se vždycky bojíš, ale co jsem říkat vy ženský, to je jako něco jako nevypočítatelný stvoření, kdy nevíš, co provede občas, jako myslím. A já si i myslím, že v té televizi bylo dost vidět, jak jsem byl nervózní celou tu cestu. Do toho všeho já jsem měl
za úkol tím, že jsem řekl, hele, já zítra jako odcházím s Pavlínkou, tak oni mi řekli, no dobrý Martin, ale je to show, my potřebujeme, jako tam jako ta vaše linka není dokreslená. A já říkám, no tak OK, ale máš den na to, aby si s Pavlínkou probral nějaký deep talk. Oni mi neřekli, že co mám dělat, jak to mám dělat, ale prostě mi řekli, Martine, potřebujeme teda, aby si to jako dodělal. A já říkám, OK. Takže ode mě i padaly takové ty otázky, které nemusely vždycky příjemný, že jak si představíš naší budoucnost, kolik chceš dětí, jen co na mě řeknou tvoje rodiče. Zkrátka jako otázky, které by asi byly fajn, jako samozřejmě vyřčený, chceš na ně znát odpověď, ale ne v situaci, kdy to je takový jako na sílu, bych tak trošku řekl. Jo, že kdyby jsme se bavili o tom, že já mám v Mekáči radši brusinkovou a ty barbecue omáčku a přejdeš do toho, a co by vůbec na to řekli rodiči, že bychom spolu byli, tak si myslím, že je to jako lehčí a uvolněnější. Ale ve chvíli, kdy já byl pod tím tlakem toho, že to s tou Pavlínkou musím fakt dotvořit, tak to bylo jako náročnější, ale i přesto musím říct, že ten den byl za mě naprosto dokonalej, okouzlující, nádherný místa, to vlastně napětí, i ta nervozita nakonec si myslím i dobře fungovala mezi náma, že to bylo jako když se jako těšíš jako na něco, co nemůžeš mít a nakonec to jako dostaneš, fakt to bylo jako za mě hezký. No bylo to nádherný, já si myslím, že Pavlínka bude souhlasit. Naprosto. Jenom ty otázky tam, já jsem mu to vůbec neulehčovala totiž, protože jak já jsem byla hrozně nervózní, poprvé vlastně za celou tu naši jako linku, těch randíček a bavení se, tak jsem byla jako poprvé, že jsem těžko jako vůbec skládala slova, aby dělali věty a odpovídala mu na otázky. Takže on se mě třeba zeptal, a řekni mi, jak to ke mně cítíš. A já jsem řekla, dobře. A v ten moment on věděl, že počkej, takhle nemůžeš, takže začal povídat on a tím mě jako nahodil hezky, že se můžu taky rozpovídat, že vlastně udělal to prostředí velmi jako hezký, bezpečný, proto říkat i tady ty trošku deep věci, ty hlubší. Takže za mě to bylo jako úžasný, ale to byly taky emoce prostě, které jako nejdou popsat. Nejde to jako poskládat dohromady. No je pravda, že kdyby to byl finálový večer, jako je klasika, že u této show, tak tam prostě víš, že buď to bude, nebo ne. Ano. Ale tady to bylo tak vlastně nečekaný. Tak se ti právě musím zeptat, jestli jsi tak jako cítila, když už ti řekl Martin, že má pro tebe překvapení, jestli si třeba už si říkala, tyjo, jestli to nebude už ono. Já jsem zacítila, že je něco jako jinak. Ne divně, ale jinak. A já jsem zkusila na něj vybalit asi dva moje tipy, co může být jinak. Jedno z toho bylo, že mi přivezl rodiče, a který na mě někde čekají za rohem, za šutrem někde schovaný. Že tak to nebyly jenom ty, Pavlínka na mě. Tak kde jsou? Kde jsou? Jsou tady rodiče, kde jsou? To je fakt, to jsi říkala. Jo, a on říká, kdo? Říkám, no rodiče. On říká, to tady nejsou. Aha, tak jo. Takže jsem mu to vůbec jako neulehčovala. No, ale potom, že bude překvapení, tak mně došlo, že to asi bude něco, co ještě jako posune ten náš vztah, ale já jsem si jako opravdu myslela, že to není možný udělat ten konec, že odejdeme, že se vysloví a už budu jenom já. Takže to jsem jako ani nepočítala s tím, že by něco takového mohlo nastat. No, když jsi potom přišla zpátky do vily, tak ses musela nečekaně rozloučit, s holkama, opustit tu vilu. Jak moc to pro tebe bylo celkově náročný ten moment? Samozřejmě tam jako převládala ta láska, ta radost, to štěstí, že to dopadlo takhle, ale pak i takový to jsou takový ty praktické věci, které tě pak začnou jako napadat. Dobře, tak já už na vile nespím teda, já už neuvidím holky, já už se sem nevrátím a teď ti vlastně jako na jednu stranu se ti tak jako hrozně zasteskne, to srdíčko trošku zapláče, protože jsi někde strávila skoro 5 týdnů s někým a teď jako z minuty na minutu musíš říct spa, ale bylo to jako silnější ještě tím, jak ty holky mi to přály, bylo to jako emotivní, hrozně poplakali jsme si jako všechny, takže to ještě tak krásně dokreslilo to, že jsem viděla, že ty reakce jsou moc hezký, že ještě o to jako šťastnější jsem odjížděla. Je pravda, ono se to tam teda neukázalo v televizi a jako chápu to, že to tam nemohli dát, ale já jsem říkala ve zpovědnici, já mám strašnou intuici. A já jsem tam říkala fakt jako, už jako dřív, to bylo podle mě před tím glampingem, tak jsem tam řekla, no Martin odejde s Pavlínkou, to je jasný.
Ale řekla jsem to fakt ve zpovědnici, že já jsem to tak jako cítila taky a fakt mi to jako ve finále nepřekvapilo. Ale co mě ještě zaujalo, tak já jsem poslouchala podcast Sugar Danny s Láďou a oni tam o tobě řekli, že ty jsi byl ten finálový večer strašně unavený, že bylo na tobě vidět, že toho máš plný kecky. Tak měl jsi tam, nebo celkově, že jsi působil strašně jako unaveně, vyřízeně, tak se tě musím zeptat, jestli opravdu i pro tebe tohle všechno bylo tak moc náročný. Bylo to hodně náročný. Já byl hlavně unavený i z toho důvodu ten finálový večer, protože to bylo po tom glampingu, kde my se s Pavlínkou na ty hvězdy koukali fakt dlouho. Pavlínka pak odešla, Pavlínka pak za mnou přišla ještě znovu. Do chatičky, takže... Počkat, do chatičky? To mě zajímá. Martine. No, já šel první po Pavlínku, ale pak, když už šla zpátky, tak pak ona přišla ještě jednou, když už fakt byly vypnutý všechny kamery, tak přišla neplánovaně. Já byl v chatičce jako nahatej, jak v trenkách. OK, tak počkat. Takže ona přišla do chatičky. Do chatičky. Takže byl sex. Ne. Já jsem tam byla asi 2 minuty, já jsem už počkej, 2 minuty tam nebyla. Byla tam asi těch minut, já jen 10. Ale ne, to bylo, já jsem mu šla dát jenom jako dobrou noc, že děkuju, že mě jako vytáhl takhle večer a že jsem jenom chtěla mu jako ještě jednou říct, že si toho vážím. A jako jestli jsme si tam dali párkrát pusu. No jasně, jako nic ne to, ale já jsem byl teda docela vyděšený, protože jsem se fakt bál. Já jsem se bál toho Kuby, představ si, že Bachelor by se vyspal jako s nějakou z holek, to by byl průser. To vůbec. Já si myslím, že by to průser nebyl. Hlavně tam ten Kuba spal venku. Já jsem... On nás hlídal všechny. On spal na lehátku venku, v zimě. Aha. No. Fakt jo? Jo. Takže já jsem jenom tak jako rošťácky prostě chtěla vyběhnout a zkusit si jenom takovej adrenalin lehkej. No, zkrátka ses inspirovala Stelou. Jo, vlastně jo. A tak, abych to dořekl, takže já jsem spal asi 2 hodiny možná na to finále. Takže potom všem, kdy jsem nespal nikdy podle mýho díl než 5 hodin, tak teď jsem spal ještě ke všemu tak 2 hoďky a jako byl jsem vyřízený, že jo, protože ono se to nezdál v té televizi, to nebylo vidět, ale my jsme natáčeli od samotného rána a já jsem točil až do 3:30 zase rána, prostě to jako... Já jsem mohla odjet ve 2 a on chudák tam... Tam ta energie v tom obličeji prostě nebyla, i když jsem chtěl, tlačil to jako nešlo. Já to chápu, takže taky jsem tam moc nespala a trošku se bojím, jak budu vypadat v těch posledních dílech, jestli mi bylo 50 nebo 60, teď mi bude 80, takže... Mně přijde teda celkově, jak kdyby se trošičku polepšili v tom světle, protože předtím je pravda, že to světlo bylo dost nelichotivý teda. Ale nějak v těch posledních dílech, co koukám, tak ti to jako sluší moc. Děkuju, ale myslím si, že už to nic nezachrání, ale to nevadí. Důležitý, jak vypadám v reálu. To se počítá. Jsi krásná. Děkuju moc. Teď jsme si probrali váš odchod a teď mě zajímá, jak vypadaly vaše první dny po tom, co jste společně opustili show. No takhle, on je rozdíl mezi show a Tenerife, protože my jsme si dali ještě 9 dnů na Tenerife dovolenou hnedka po show, takže to si myslím, že pro nás bylo možná i to, proč ta pohádka dneska drží, můžu to nazvat pohádkou, my jsme se dneska s Pavlínkou i bavili, my za sebou normálně nemáme jako hádku. Měli jsme právě tu možnost zůstat na Tenerife hnedka po show, takže my jsme společně jako chodili na oběd, na večeři, vždycky jsme si pronajali, jak máš na pláži takový to lehátko, takovou tu postel, jestli víš. Jo, víš co, takže tam jsme dospali všechny ty hodiny, které jsme nespali v rámci natáčení. A to bylo skvělý, on mi říká, ne, já přes den nespím, to nejde. A první odpoledne tam prospal až do večera, takže... Je teda pravda, že jsme ještě hodně, já jsem dost pracoval. Jo. Takže musel jsem makat, ale fakt jsme si to jako užívali úplně naplno. A vlastně jsem hrozně rád, že my jsme měli tu možnost, než jsme se vrátili do Čech, tu dovolenou zažít, protože co si budeme, jako podle mýho, my jsme se tam za tu naší dovolenou tam zblížili na úplně jiném levelu, než bychom se možná stihli zblížit v těch Čechách. Je pravda, že
Sabina, že jo, byla teď u vás v podcastu a říkala tam, že měla taky krásný dovolený s tím Honzou a že je to takový jako hodně zbližovací. Jo, Jo. přesně Že tak. no. Ono, ty, když se vrátíš jako do těch Čech, tak najednou ještě s tím enormním množstvím práce, který jako má Marťa s Mírou, tak najednou ty, jako není čas na to všechno, co bylo předtím. A je to jako náročnější to skloubit. A ta dovolená, já si myslím, že, jak říkal Marťa, že by to možná ta pohádka pokračuje vlastně jenom díky tomu Tenerife, protože my jsme dostali tak obrovskou výhodu, že třeba pro tu Sapču s Honzou loni to muselo být hrozně náročný. Bez té dovolený se vrátit rovnou po finále do Čech. Jo. A teď jako najednou máš vztah, toho partnera potřebuješ poznávat, ale jsi jako vytížený normálně. Takže ta dovolená to bylo moc důležitý. A my jsme to pochopili, takže když jsme se vrátili do Čech, tak za 14 dní jsme letěli na další. Jo. No to Ale jsem jsme se se- chtěla zeptat. No, takže my jsme byli na 4 si dovolených, nebo po té show, takže my jsme si to fakt jako užili a nahnali ten, jako bych to řekl, takový ten mood dopředu. No a když začala se vysílat show, tak už jsme byli manželé po 10 letech doma. To je pravda. Tu jste to stihli hodně. Já vím, že dokonce nějak ty si dávala i dárek Martinovi k narozeninám, nějaké Řecko, dovolená, něco takového? Jo, dostal. On toho dostal víc k těm narozeninám. Dostal neoprén, protože ho velmi chytl ten surf, takže pojedeme spolu ještě někam určitě na surf se naučit. On mě jako dohnat v tom, jak mu to nejde, protože mě potřebuje dohnat na nějakou úroveň, aby teda jsme byli na tom stejně. A já bych chtěla dál překonávat ten strach z toho. Takže těch dárků tam bylo víc. Wellness nás čeká ještě. A plánujete teď někam vyrazit? No takhle, my potom, já jsem to plánoval, plánujeme to určitě, ale po tom včerejším vysílání máme... Se plánovat nedá. Se plánovat fakt nedá, protože my teď toho tam máme tolik, jako jenom to, co my teď musíme si jenom v rámci třeba 14 dnů je takový nesmysl a pořád se to jako ty dny natahujou, je to dál a dál, takže pochopitelně musíme vydržet ještě tyhle ty jako tvrdý dny po té show, tak potom určitě jako naplánujeme. No, dost pravděpodobně možná poletíme vlastně za tvojí rodinou do Afriky vlastně. Jo. Brzy. Tam je tvoje rodina teďko? A moje sestra má partnera, má s ním rodinu a jsou momentálně v Jihoafrické republice, takže bych tam chtěla vzít i Marťu se seznámit s tou jeho stranou toho partnera ségry a ukázat mu to tam, protože tam je to jako kouzelný. No, když jsme u té rodiny, tak se musím zeptat, jak proběhlo seznámení s vašimi rodiči. Tak Pavlínka rodiče, vlastně ona měla už vlastně tu výhodu, nebo já měl tu výhodu, že naši přiletěli na Tenerife, takže my jsme s rodičema byli už na Tenerife, naštěstí v tom neformálním prostředí, že to nebylo v té show. Takže jsme dali jako super večeři, jsme se možná tam viděli už 2krát, ne? Jakože tam Ano, a ještě druhý den, takže to bylo úplně jako v pohodě. A dost si Pavlínko oblíbili už tam. No a co tvoje rodiče říkají na Martina? Nadšený, naprosto. Taťka nikdy jako se nějak víc neprojevoval a neskoušel jako mě radit do vztahu, myslel si svoje, ale tady teda to je, tady je velmi jako... Prostě je určitě rád, že má takovýho chlapa. Oni jsou si hodně podobní. Oni jsou si hodně podobní, takže tam je to, a mamka ta je úplně nadšená. Tam to vidí jako opravdu, že si pro mě přijel princ na bílém koni. Já se ještě zeptám na vaše čísla na Instagramu, protože teď vám hodně vzrostla. Tak se chci zeptat na to, máte v plánu nějak s tím jako společně teď naložit? Jako s těma číslama? S tou sledovaností, popularitou, jako se vším takhle celkově. Jako takhle, já jsem businessman, já se vším umím naložit tak, abych to monetizoval. Pavlínka 100% taky, ale to, jak si ještě naložíme, ještě úplně jako to nemáme vyřešený. Jako vyřešení myslím v tom smyslu, my už s tím nakládáme, jako my máme vlastní podcast, vlastně Pavlínka teď bude mít taky vlastní podcast, máme vlastní studio,
těch věcí, vlastně vlastní značku v oblečení, těch věcí samozřejmě je mnohem víc, ale i společnýma silama 100% něco vymyslíme. Určitě. Jenom za mě ten obsah toho páru, já si stojím jako za tím, že to má jít jako organicky, že to má vždycky nebýt to na sílu, protože ty lidi to stejně poznají a není jim to příjemný. Takže určitě, ale aby to šlo tak jako pěkně plynule, vyplynulo to prostě samo. Ty jsi tady řekla podcast, tak to mě docela zajímá. Čeho To se bude je- týkat? Děkuju. Promiň, To je zatím jenom... je to v plenkách. Je to Jo. v plenkách, je to v plenkách, uvidíme, jestli budu sama nebo ne na to. Rozhodně občas vlezu do podcastu tady k pánům bachelorům a k Zorce a je to taková jenom jako vize, kterou mám a uvidíme, jestli se mi povede zmotnit. Já jsem se chtěla zeptat i na tebe konkrétně, protože ty si teď úspěšně odstátnicovala. Jsi šikovná holka. Děkuji. Tak se tě právě chci zeptat, jakým směrem se chceš jako ubírat. Bude to ten podcast nebo máš nějaký ještě jiný cíle? Já si myslím, že tady v tomhle není nutný jako se vyhradit jenom jedním směrem. Určitě jako první mám dostudovat. To už mi zbývá jenom kousek a mám spoustu jako nápadů, který se dají realizovat. A uvidím, nechávám to plynout, ono si to stejně vždycky tu cestu najde většinou samo. Martin je právě ten typ, který vždycky si zatím jde, vydře si to. U mě to vždycky fungovalo tak, že to nějak samo se vyvinulo. A já věřím na to, že jestli člověk má něco dělat, něčemu se věnovat, tak bude a když ne, tak se ty okolnosti změní. Je to pravda. Ještě se zeptám, na to jsem úplně zapomněla a je to věc, kterou jste vy tady nastínili a to bylo hned na začátku. To bylo to, jak jste tady říkali, to vstávání a tak se vás musím zeptat, protože vím, že ty máš nějak byt v Praze teďkon, že jo, krátce. Tak jestli už jako mluvíte o tom, že byste se stěhovali. Takhle, my máme každý klíček už jako navzájem a my de facto stejně bydlíme spolu, takže u nás to jako je takový, že my jako spolu žijeme. Občas třeba já změníme jako byt, ale vždycky se jen tak přesunem, ale jsme spolu jako, když jsme v Praze, protože tak jezdím na Vysočinu domů, Marta musí do práce, ale když jsme v Praze, tak vlastně spolu bydlíme. Jo, tak kdo by nechtěl, že přijdu domů, navaří, no, uklizí, no, vypráno, připraví, no. Jo, vaříš takhle? No teď, jak jsem měla ty státnice, tak jsem si neohřála ani vajíčko, ale jinak jo, vařím ráda. Vaří hodně dobře. Jo. A tak ty taky vaříš, ne? S bráchou hodně. Taky, jasně, ale já fakt jsem opravdu od rána do večera jako v práci a Pavlínka to měla, nebo jako má to o něco volnější, tak a hlavně mi asi vždycky chtěla udělat radost, takže než jsem přišel z práce, tak jsem měl teplou večeři. Já jsem vždycky mu chtěla hrozně jako něco uvařit a pak já to mám strašně ráda někomu vařit, ale pak jako nesnáším to, když to jí, protože se bojím, že mu to jako nechutná, že pro mě to byl vždycky takovej stres, ale ráda jako vlastně k narozeninám jsem ti dělala svíčkou. Jo, svíčkou. Jo. A tak to už je navdávání, když umí svíčkou. No, tak Pavlínka mi totiž už řekla, to bylo na surfu, myslím, Ano, ne, že ano. dělá svíčkou a já v tu chvíli v hlavě jenom počkej, svíčková doma. To vůbec nezní špatně. No, takže ne, Pavlínka je jako výborná kuchařka a jsem se právě dozvěděl díky tomu, nejen díky tomu, že spolu žijeme, no vlastně díky tomu, že spolu žijeme, že je fakt jako skvělá, fakt i jako žena v domácnosti a to já to jako nevyžaduju, že bych potřeboval mít jako tyhle ty věci. Za mě to fakt mají na ty věci být oba. Ale Pavlínka to zvládá sama. Když si to teď na závěr celé shrneme, co byste vzkázali společně ženám, které zvažují, že se přihlásí do další řady bachelora? Jako já nechci mluvit za vás dvě, ale podle mýho to je jako zkušenost, kterou ti fakt nikdo už nevezme. Jako životně to muselo podle mýho posunout jako každýho z nás. Jak nás jako bachelory, tak vás jako růžičky. To jakým způsobem vy musíte vlastně jako bejt na té vile, jakým způsobem vy tam musíte spolu jako soužít, anebo bejt i k nám. Jako za mě to je věc, kterou by měla jako vyzkoušet každá žena.
v podstatě to, co řekl Martin, ale tam z pohledu ještě ty jako ženský, rozhodně se toho jako nebát, ale jít tomu naproti, využít těch příležitostí, jestli ta možnost je tam jít, tak toho určitě využít. Jde to si tam udržet nějakou svoji ženskost, nějakou svoji hlavu. Člověk si tam nepřijde o svoje práva, takže opravdu má možnost se rozhodnout, jakou cestou to tam povede. A je to skvělý, protože o sobě zjistí strašně moc věcí, který by jinak mimo tyhle extrémní podmínky jako nikdy o sobě nezjistil, jak je třeba psychicky odolný, nebo naopak, co mu nedělá dobře. Takže za mě, já v tom vidím fakt mimo to, že jsem teda Já jsem odešla to s ním. úplně zapomněl říct, jako hlavně ty dívky mají možnost spoznat skvělý chlapy, že? Je to tak. Mimo to, že jsem dostala nebo získala to nejcennější, tak v tom jsou jenom benefity. Jenom. Já vám moc děkuju, že jste si na mě udělali čas. Pokud byste chtěli ještě tady něco říct, co tady nezaznělo, tak máte teď ten prostor. Já si myslím, Šárko, že tady se směl úplně všechno. Víc než asi možná. Víc možná, než jsme asi chtěli původně, ale tak u tebe se člověk cítí opravdu skvěle, takže se tady povídá krásně, asi jsme přesně prozradili i něco víc. Já vám strašně moc děkuju a přeju vám, ať vám ta láska vydrží ideálně do konce života, ať jste jednoduše spolu šťastní a taky ať jste hlavně zdraví. Díky moc, Děkujem. Šárko. No a teď na závěr vidíte, že tady je zlaté prasátko, vy víte, co vás asi už čeká. Chtěla bych vás požádat, jestli byste společně se mnou neudělali takové hezké gesto a nepodpořili nějaký psí útulek. Jasně. Určitě. Tak. Co máš u sebe? Já Tak je to popravdě vždycky, nevím, kam no. jsem to teď dala. A už to mám. Tak. Nevím, jestli se to tam vejde. Doufám, že ano. Ano, tak. Snad nebudete mít problém. Ježišmarja, 500 korun. My dáváme za nás, za oba. Jo. Tak to si moc vážím a moc děkuju. Budu se snažit, ať skončí v nějakém... Budu se snažit, ať to skončí v útulku. Přesně, budu se snažit přesně. A to nevezmu a nejdu s tím někam do zady. Ne, dělám si srandu. To je pařížská za rohem, že jo? No, pravda. Ne, já se opravdu snažím vybírat takový útulek, abych věděla, že ty peníze skončí tam, kde mají, protože ne každý útulek třeba je v tomhle fair. Ale to je krásný, to jsem u nikoho jiného neviděla. Je Tak to hezký, no. děkuju moc. Tak se mějte krásně a užijte si následující dny. Věřím, že to bude pro vás oba náročné, ale vy spolu zvládnete všechno. Díky, Šárko. Děkujeme.